Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vica Kerekeš. Vica Kerekeš, kdybyste náhodou nevěděli, herečka, která je unikátní, protože hraje v Česku, na Slovensku i v Budapešti, tohle proto psát. Ten gauč je drahý jako prase. Dobré. Láska. Dejte to pod něj, prosím vás. Láska, pojď ho. Protože až se počuráš štěstím, tak by mohlo být zlé. A vás? Měli bychom říct, že to není tak úplně váš soukromý pes, ale je to, představíte. Přesně tak. Psí role, že jo? Z nového filmu, to je Gump 2, nebo jak se to jmenuje? Jsme Gump 2. Ano, přesně. Jo. Ale ona se volá, že... Můžeme si zkusit konverzaci se zvířátkem. Ale je vzrušená, ona je ona. Já jsem se teď řekl, o kom mluvíte, ježišmarja. Úplně, ale my jsme se nepředstavili, ona je Jenny. Jeninka. Jo, jako ten pes. Ano. No já tím, že to je pes je mužského rodu, tak já vůbec nevěděl. Ona je Fena, no ano, a ona je teda hlavní představitelka tohle Gumpa 2. V podstatě, ježiš, ona se trasie. Ježiš, pojď. Prostě vás se třese štěstím, takže... tak to doufám. To se chvíje radost. Mária. Tak doufajme, že to je tak, lebo u ženy to nikdy nevěš. U ženy? Ano. Keď se trasie. Se, u ženy jsem se třás vždycky jenom já. Tak to ráda počuji. Ahoj! A můžeme chvilku být ticho? Nemáme vypadnout teda? By se ten pejsek uklidnil tady? Presně. Že my jsme vypadli. Trošičku. Ale těšili jsme se na vás. Já na vás taky, no a nevěděl jsem, že to bude takhle veterinárně náročný. Ale nevím, co tam je, ale něco tam je. Něco tam je, no. Podívejte, ale Vica Kerekeš jsem to ani nedopověděl, nebo to zaniklo. Hraje v Česku, na Slovensku a v Maďarsku. To je velmi neobvyklá a výjimečná herečka. Hraje v Národním divadle v Bratislavě, ale taky v Budapešti a taky v Česku. Takový hereček tady moc není, protože musíte umět slovensky, maďarsky a trochu česky. Trochu česky, velmi česky. Jo. Mm. Tak se snažím celý svůj život. Já vím, no ale tak není to tak nezbytný, nebo aspoň bych si myslel. No a teďko tady v Gumpovi, vy jste hrála i v té jedničce? Nie, právě, že my s Jeninkou jsme nové postavy. Nové postavy. Presně tak. Preto je to pro nás také důležité, že jsme se tam ocitli a je to nádherný příběh. Jo, je, no tak on měl úspěch ten první film, tak taky lidi milujou tu postavu samozřejmě psí, že jo? Ano, ano, ona je zrožňavý. Takže Gump už nie je sám, ale príde do rodiny. Oh, jo, ale vypadá to, že je to agresivní takové... Nie je. Veď vrčí. Ne, nie je, no vrčí. Veď môže sa... Môžem chvíľku k vám, Jenny? Aby sa počkejte, posadila? Vy chcete ke mne, nebo ano. Pes? Ale co chce, jakože ho dáte ke mně blíž, jako? Trošku urobíme, aby se upokojila, tak to pojď, láska. Upokoj se. Dobre. Trošku, lebo něco tam ju vyrušuje. Tak se můžeme sejít zítra. Prepáčte, ale no a teraz je už lepší, teraz se už nechveje. Ďakujem, že jste taky trpezlivý. Jsem. Jsem tím známej. A do smrti se učíme. To můžeme dělat takhle, ten rozhovor, asi lehnu, jestli jí to uklidní. No tak pojď, Jeninko, pojď. Tak, přesně. Tak je takto, dobré. Pojdeme k vám bližšie. No, pozrite sa. Přemýšlel, jestli tady něco pro ní nemám, že bych jí uklidnil. Už je ale... dobré, lebo se už soustředuje na vás. No to může být před hryznutím. Že si říká, jo, zápěstí mu udělám. Už se vás přineste mě něco pro psa. Už je dobré. Ať ji tady uklidním, ona je chudinka. No vidíte, no. Jste sympatický. Už že jsem jí sympatický. Ale vy na ní nekoukáte, tak hádáte jenom. No cítím to. Jo, vy to cítíte. Ano. Ale ako sa máte? Dlho sme Děkuju, dobře, pokud tady nemám nějakou takovou disharmonii, že to zvíře mě nechce přijmout, tak se mám dobře. A co vy? Tak, prosím vás, teďko žijete kde? V Budapešti nebo v Bratislavě? Tu. Tady. Presně tak.
No a když ne tady? Tak v Budapešti a na Slovensku. Děkuju, to vypadá... Ale nevím, či to teraz urobili dobře, lebo... To vypadá jako kamínky nějaké. Dobré. Tak teraz vás bude už... Ono je to vlastně stejný postup jako s ženou. Ne. No prostě... tak... Aha. Tady máte ten mikrofon. Ježíš, ano, že já jsem se... No, se tady rozhodil celý pořad kvůli tomu. Ale hlavně on je pán technik. No. Dobré. Dobrý, díky. Děkujeme, tak už jsme se dali do... Potřebuji kostýmeři, ať se tady zastaví. Ale teraz už je nádhera. No, ne, ne, ale tak kde žijete hlavně? V Budapešti? Podle toho, jak hrajete, no tak... Budu... Přesně tak, já mám ten kočovný život neustále. A vám nevadí, ne? Čo vám povím? Někdy jsem unavená z toho, ale zase ta zmena je důležitá. No. V tom životě, jako je pre vás teraz, pociťujete to? Co? Že je taká zmena. Ne. Mně se teda nic nemění posledních 30 let. A no, co jste myslela? No ale že teraz například, nevím, či jste rátali s tím, že tu budete mať také stvoření. Jo, teďko myslíte, teď právě. Ano. No tak já vnímám ten čas komplexně, víte. Aha. Asi mám takový znamená, celoroční uzávěrky potom, ale... Ne, no tak je, ona je hodná, ona je milá, no. Ještě ji takhle pohladím, abych si otřel tu ruku. No to jsme chceli. A... Zablahoželáme, zatlieskajme. No, ale už je klidně, ona se bála lidí, no tak v tom jsme na tom stejně. No, ne, ale myslel jsem, jaká je ta proporce mezi Budapešti a Bratislavou, nebo jestli hrajete na Slovensku většinu toho měsíce proti Budapešti, nebo tak. Nedá se to tak vypočítat. Nedá, ne. Nedá, ano, je lebo... Je to nepravidelné. Je to nepravidelné, přesně tak, jako príjmy. My to asi viete tiež. Raz vás chcú, raz vás nechcú. No, no, to je pravda, no, a že jsme se hned dostali k příjmům. Já jsem se tady romanticky zasnil nad Budapeští a Bratislavou a vyhnout na prachy. No, ale druhá pravda je, že takových kolegyň moc nemáte, co hrajou maďarsky i slovensky. Už jsou, já si myslím, že už to se mení, přesně tak, to naštěstí. Já vnímám přesně, že ta Evropa už se otvárá, takže už tam přibyli, můžeš kdykoliv sem tam, keď ovládáš ty jazyky, tak to je... No když se umějí ty jazyky, no, tak ono, učit se maďarsky, to jako nemůže být snad... Ještě vám to nejde stále. Ne. Mm-hmm. Já umím pořád kežle kdejší jatek. Kežle kdejší jatek? No. Kyzlikydejší játek. A to jste se kde naučili? To byla dopravní hračka, nebo co? Ano. No. A to je nějaká společenská hra? To byly takové autíčka jezdili a na té krabici bylo napsáno kyzlikydejší játek. A to jste hovorili... A já jsem vyloženě dítě pro Komenskýho, škola hrou. No a jinou hračku jsem neměl pak už. Ani v žádný jiný řeči, takže podle toho to vypadá. Moje výbava je kyzlikydejší játek. To můžu říct kdykoliv teda. Ale tak, keď se zalúbíte do Maďarky. No, oni jsou temperamentní Maďarky, že jo? Tak, já už to ani nevnímám, já už nevím, čo jsou. No, ale myslím, že Maďaři jsou hodně temperamentní. Ako celkovo. Jako v pozitivním slova smyslu. No, tak přesně tak, když se rozprávajme, přesně tak pozitivně o Maďarů. No, no mi se to líbí. Češi jsou jako chladnější proti Maďarům. To nevím zas. Ne? Já mám ráda Čechov. Já taky. Tak to je dobré. A jednoho mám obzvlášť rád. Ne, ale tak si tak představuju, že hrát maďarsky a slovensky je to nápor i se učit ty texty a tak dále, musí ta znalost být samozřejmá, jinak to nejde, ne? Jakože to, no protože člověk má problém se učit text ve vlastní řeči, aby si to zapamatoval, na to, že ještě když mám skákat z jedné řeči do druhé. Ano, někdy těž nevím, že kto jsem, čo jsem zač a ako právě rozprávám, ale mě to neskutečně baví, lebo se aj hovorí, že si úplně jiný člověk. Jo, oni se říká, že ano, že člověk trochu jinak myslí v té jiné řeči. Ano, tak. Mně se už někdy aj snívá po česky. A tady máte pro ní, když tak, tuhle ty dobroty, ale ona už nic nechce, ona je chudinka vyplašená, no. Přesně. No, ale tak mě řekněte, máte nějakou představu, kde se nakonec usadíte? A to je důležité? Mě to zajímá, jestli máte tu představu. Nemám zatím, nemám. Tak je to o tom, že kde nájdem svojho muža. No to taky, no. To může hrát svoji roli. Je to těžké. A kde ho tak hledáte nejvíc? No tak kde?
chodím. Ne, myslím, spíš v Budapešti nebo spíš na Slovensku? No já to tak nemám. Nemáte? Nemám to tak, že mám vysněného nějakého. Ne, až se objeví, tak se objeví. Ale tak já pamatuju, vy jste žila s někým, tak jako jste romanticky byli někde v podkroví, co si pamatuju, že jo? Já nevím, o čem hovoríte. O vašem bývalým partnerovi. Vy asi viete viac ako ja. No byli ste v podkroví, na hrade ste bydleli nebo niekde. Jesus Mária. No. Tak teraz ste mi pomohli veľmi. Ďakujem vám. Čo to tak bylo? Neviem. Čítate bulvár? Ne, ne, to nemám z bulváru. Nemáte. Ne, to sme si tak povídali a vy ste to říkala asi. Aha. Ja si to pamatuju, že som mu závidel. No ale keď som tu bola naposledy, to bolo pred 11, 13 rokmi, keď som všetko mal ešte za sebou. Za sebou. Před sebou, ďakujem. No, teraz to už mám za sebou, mám pocit, presne tak. Ne, tak ale já to, na tom není nic bulvárního. No a tak, co máte teďko za plány, vy co? Čo mám? Vždy. Myslím, ne osobní, ale... Viem. Tak, neviem. Já se soustředím na vás teraz, já to tak mám. No to má tady hodně, že se úplně vyprázdnějí. Vlastně se v mý přítomnosti nejsou schopný soustředit. No, ale mám se dobré. Ano, to je na vás vidět. Těšila jsem se na vás, na všetkých, že jsme tu spolu. Já na vás taky. Tak učím, no, tak můžete se u mě přihlásit na... Jo, jako herectví, filmové herectvo, přesně tak. To by mě zajímalo, jak se učí herectví. Filmové, to nie je len tak, že herectvo. No, já na to nevěřím, to víte. No tak, můžeme se o tom porozprávat. Můžete dostat zlavu ode mě. Co jste říkala? Zlavu. Já myslel... Děkuji. No, ne. Zlavu. Řeknete zlavu, jste měla špatný přízvuk slovenský. No, ale přijďte, ozaj, že mě obanujete. Dobře, tak já se podívám na ten kus. To stačí, když si to najdu a přihlásím se? Jako Vica Kerekeš. No, pošlem vám. Jo? Večej. No ne, jestli jsou krátkodobí, dlouhodobí. Krátkodobé, přesně tak. A to je v Maďarsku, na Slovensku? Aj v Čechách, aj na Slovensku. I v Čechách? Áno, preto hovorím, že... Ale viete, nejde o to, že teraz my tam potrebujeme mať nejakých hercov, ktorí chcú byť, alebo už sú hercami, že ja to tam tak mám, že niekto prezentuje pre ľudí veci. A v dnešnej dobe už to tak je normálne, že ty potrebuješ vydať zo seba rôzne veci pred tým obecenstvom, pred tými ľuďmi. A je to ťažké niekedy. No tak ty lidi sa léčejí pred lidma v podstate. No ale to my aj robíme presne aj tu. To robíte, no tak tam se asi nepřihlásím. A máme to tu, děkuji. Vica Kerekeš. A kam jdete, Vico? Já se vrátím. No jenom pouštíte psa? Dobře, kdybyste byla tak láska. Ano. No, můžete tu deku zase dáme pryč, abyste si sedla pohodlně. Je to stejně napůl zničený ten gauč, no. Tady chlupy a všechno.